Moich srdečných kamarádů Karla F. první ruženku do Pešovu a Karla Kopřivy, kterého jistě všichni znáte, já myslím, že jsou známí do vlastní televize. Předávám vás ještě jednou vás vítám do Peškovice. Děkujeme za přivítání, milí přátelé. Zdravíme 44. festival slováckých dechovek v Ratíškovicích. Zdravíme vás! Vítajte všichni. Přejeme vám příjemný, krásný nedělní den. A příjemný bude určitě, protože tam, kde hraje muzika, tam, kde se zpívá, tam, kde se potkávají kamarádi, přátelé, rok co rok, podají si ruky a řeknu pěkné, upřímné slovo, tož tam může být jenom dobře. Všude na světě má dechová hudba své místo. Všude ji přijímají jako jeden z nezastupitelných hudebních žánrů, jako muziku, která je vhodná pro ten určitý čas, místo a příležitost. A tu příležitost přece dneska máme. Díky pořadatelům v Ratíškovicích, kteří nás pozvali. Díky vám všem, milí přátelé, že jste si udělali čas a došli. A díky všem muzikantům a zpěvákům, kteří pro dnešní den přijali pozvání. Sem k nám na Moravské Slovácko často zajížděl spisovatel Jaromír Tomeček. A on kdysi naučil těch posluchačů, těch věrných posluchačů, řekl taková pěkná slova, Karle. Vzpomínáš, jak to řekl? Nikde na světě nenajdete tak kulturně vzdělané posluchače, jako na Jižní Moravě. A tím myslím, přátelé, vás. Tak a já jsem teda velice ráda, že jsme se tu zase sešli jako jedna velká muzikantská rodina. Takže ještě jednu dobrou pohodu, pěkný poslech vám přeje Dobešová a Kopřiva. Tak milí přátelé, a můžeme začat. Představuje se vám žákovský dechový soubor Butiňané Čejkovjané. My jsme sice v Ratíškovici, ale když dojdete někdy do Vsetína, uslyšíte právě tuto pěknou melodii. Pěkný poslech, hrají Butiňané Čejkovjané.
poslechli.